Dobrý den, milí diváci. I během vánočních svátků vám nabídneme vysílání z Klimkovic. Vítejte u jeho sledování. Konalo se druhé zasedání zastupitelstva města. S kamerou jsme navštívili divadelní představení a v závěru si společně vyslechneme vánoční zdravice. Návrh rozpočtu města Klimkovice pro rok 2015 nebo strategický plán rozvoje města do roku 2020 byly projednávány na zasedání zastupitelstva. Zastupitelé města zasedali v tomto roce naposledy. Rozpočet města na rok 2015 byl nejdůležitějším bodem druhého zasedání zastupitelstva města, které se tentokrát konalo v sanatoriích. Zastupitelé včera schválili rozpočet v navržené podobě, kterou předložila Rada města, a v podstatě zachovává činnost všech organizací ve městě, ať už to je školky, škola, mozaika, kino, knihovna a další instituce. Ty vlastně mají ty provozní výdaje schválené v takové výši, aby mohli přežít. O tom, jestli se budou rozvíjet ještě více, a to se ukáže v březnu podle toho, kolik peněz nám zbyde z loňského roku. Zastupitelé dlouho diskutovali o kultuře ve městě. Kulturních akcí se ve městě koná hodně a s tím spojené náklady jsou vysoké. Takže bude podrobena tato kapitola podrobnějšímu zkoumání, jestli by šlo třeba nějakým sloučením nějakých institucí něco ušetřit, tak aby se třeba dostalo nejenom na kulturu, ale třeba i na sport, protože nejčastější zmínka ohledně rozpočtu byla porovnávání částky na sport, která je asi 800 tisíc korun, s částkou na kulturu, která je kolem 4 milionů korun. Bohužel ten rozpočet městský neumožňuje přesně rozklíčovat tyto položky, ale v těch 4 milionech samozřejmě i topení v městských budovách, ať už to je kino, knihovna, mozaika a tak dále. Takže ta skutečná částka na kulturu je mnohem, mnohem nižší, ale je potřeba to rozklíčovat tak, ať je to na první pohled jasné. A zastupitelé si velmi považovali toho, jak kultura v Klimkovicích funguje, a dokonce oproti návrhu rady přidali na divadelní činnost, takže se máme v příštím roce možnost těšit na možná i kvalitní a profesionální divadelní soubory. Projednávala se i budoucnost Sokolovny. Byla vydána žádost o trvalý převod Sokolovny do majetku města a další možnosti opravy této budovy. Sokolovna je sice v majetku města, ale zároveň je podepsána smlouva, která říká, že v roce 2020 se Sokolovna vrátí zpátky Sokolům. Takže Sokolové souhlasí s tím, že by Sokolovna byla skutečně trvale v majetku města i po roce 2020, tak jsme zahájili všechny kroky, aby se to stalo. Samozřejmě jedná se jenom o Sokolovnu, jedná se i o pozemky fotbalového hřiště, pozemky pod házenkářským hřištěm a vlastně všechny, celý ten areál ohledně Sokolovny. Tím cílem je jednoznačně spravit Sokolovnu, opravit ji tak, aby z ní byl buď sportovní nebo kulturní stánek, to ještě uvidíme, jaké budou cesty k tomu, k této budově. A tím akutním bodem jsou fotbalové šatny, protože fotbalové šatny jsou v naprosto dezolátním stavu a naše myšlenka kontejnerových šaten, které by byly na házenkářském hřišti, se ukazuje, že neprůchozí kvůli nesouhlasu občanů, takže zvažujeme, že by se šatny opravily v Sokolovně. No a samozřejmě nemá smysl spravovat pouze šaty, má smysl spravit tu budovu celou. Další bod, který bylo nutné projednat, byl elektromobil a nabíjecí stanice. Do konce roku 2014 musí být elektromobil v provozu v souladu s podmínkami smlouvy. Náklady na zakoupení elektromobilu i nabíjecí stanice byly pokryty ze 2/3 z krajské dotace. Přispěl nám nejenom na samotný elektromobil, ale i na nabíjecí stanici, která je vzadu bývalé kotelny základní umělecké školy. A tam bude elektromobil parkován a tam bude elektromobil dobíjen. A Rada města ještě do konce roku vybere vítěze výběrového řízení na provozovatele tohoto elektromobilu, protože město jako takového po 3 roky provozovat nebude. Budeme si někoho vybírat, toho bude provozovat za nás, tak aby s tím město nemělo žádné náklady. A je takový optimistický předpoklad, že to skutečně stihneme, takže už od počátku příštího roku bude možné elektromobil objednávat podle podmínek, které během ledna zveřejní ten provozovatel. Ořez aleje Lip na ulici Opavská vedoucí do lázní byl jedním z neplánovaných bodů zasedání. Den před zastupitelstvem město drželo posudek agentury ochrany krajiny, který je takový poměrně přísný, a pokud bychom se podle něj měli řídit, tak by spousta těch lip skončila ořezaná úplně na jádro. A myslíme si, že je třeba o tomto diskutovat, protože není možné tu alej seřezat, aniž by občané o tom věděli, aniž by občané mohli se vyjádřit k tomu, do jaké míry má ten zásah být razantní. Takže zastupitelé rozhodli uspořádat kulatý stůl na téma nejenom té aleje Líp na ulici Opavské, ale obecně o stromech ve městě.
Kulatý stůl se uskuteční 14.1., to je středa, v novém roce, v roce 2015, v 17 hodin ve druhém patře zámku. A tímto si dovolím všechny občany pozvat, aby přišli diskutovat o tom, jak si představují nejenom aleje Líp na ulici Opavské, ale jak si představují vůbec rozvoj stromů ve městě, které patří pokácet, které patří omladit a které naopak patří stromy zasadit. Zastupitelé upravili jednací řád zasedání zastupitelstva. Schůze se bude konat vždy ve středu od 17 hodin, a to v různých částech města. Tedy nejen ve druhém poschodí zámku, ale i v Josefovicích, Václavovicích, Hýlově nebo na Mexiku. Diskuze s občany bude probíhat vždy hodinu před zastupitelstvem. Rozhodli, že program zastupitelstva se bude připravovat s ohledem na případnou účast občanů, na ty body, které se vyžadují, nebo je předpoklad, že tam občané budou, tak budou předřazeny těm ostatním, těm technickým bodům, které možná občany až tak moc nezajímají. Zastupitelé přišli s novinkou. Celý průběh příštího zasedání budete moci zhlédnout i z pohodlí svého domova. Celá doba jednání zastupitelstva je nahrána a poté, co budou smazány osobní údaje, tak celý ten možná 6-hodinový záznam bude zveřejněn na webu města v té nesestříhané podobě. Je to v podstatě taková pomůcka i pro zastupitele, kteří ověřují zápis, aby skutečně ho mohli ověřit vůči tomu, co tam všechno bylo. A je to možná i pomůcka pro občany, kteří na zastupitelstvu nebyli. Šípková růženka, pohádka z dílny francouzského spisovatele Charlese Perrotta, byla ve své premiéře představena na pódiu kina Panorama. V podání klimkovických ochotníků zazněla veršovaná verze Jiřího Žáčka. Příběh lásky, nenávisti, ale také odpuštění a šťastného konce. Klimkovičtí ochotníci nastudovali klasickou pohádku Šípková růženka ve verších Jiřího Žáčka a s hudebním doprovodem inspirovaným písněmi Báry Hrzánové. Dcerka si donesla z knihovny komiks od Jiřího Žáčka s Šípkovou růženkou a když jsem si ho prolistoval, tak jsem zjistil, že je velice pěkný, že nám přesně vyhovuje v tom, co bychom potřebovali, takže pak už jsem jenom sháněl po mailu autora a vyjednával práva. Dětských rolí bylo méně, ale zase byly výrazně náročnější, ale ujali se toho skvěle a myslím, že ten výsledek byl velice pěkný. Klimkovičtí ochotníci spadají pod občanské sdružení Paměť Klimkovic, které se snaží dobrovolnickou činností přispět k zachování historických tradic a drobných památek. A teď jste měli milí zlatí svoji. Kdo to je? Jaká šelma? Tebe já nechci. Pozdě hodně pichá. Výženě si jí. Tak buď pěkně stýká. Bylo to super, bylo to perfektní vystoupení jak dospělých, tak i ty začínající, ty děti, no prostě bylo to vynikající. Představení bylo super, já myslím, že se líbilo všem, mi teda hrozně moc. Bylo takové veselé, bylo hravé a super. Výkony byly samozřejmě skvělé, je to všechno otázka velké obětavosti herců a všech pomáhajících lidí. Já bych jim chtěl tímto poděkovat za to, co pro to dílo udělali. A chtěl bych taky poděkovat autorovi scénáře Jiřímu Žáčkovi a autorům hudby Báře Hrzánové skupině Kondorango, protože nám vlastně téměř bezplatně poskytli práva k tomu představení. Právě hudební doprovod s latinskými a šanzonovými rytmy výrazně oživil a doplnil celé představení. Návštěvnost je úžasná, děkujeme všem, kteří na nás chodí, kteří nás podporují. Budeme se snažit to ještě zopakovat, aby se dostalo i na ty, kteří to dneska nestihli. Je to určitě dobré, protože se angažují v něčem pozitivním, no a tak je to pro ně cvičení paměti a vůbec si vyzkouší, jaké to je postavit se čelem k lidem. No, musím říct, že se nám to líbilo, byli jsme poprvé na něčem takovém tady v místním kině a děti byly spokojené a já taky. A co by klimkovické publikum ochotníkům rádo popřálo? Ochotníkům bych popřála, aby jim vydrželo to nadšení a elán a aby další představení nenechalo na sebe dlouho čekat. Ať se jim daří dál, ať se snaží dál, to taky, ať pokračují, že určitě přijdeme zase někdy příště. Já bych si přála, aby hráli těch her více, ale tak to asi nebude úplně možné. Tak bych jim přál, aby se jim dařilo a aby prostě ty jejich hry a divadlo bylo
stále úžasnější. Už je to třetí pohádka, takže po třech pohádkách bychom chtěli zkusit něco vážnějšího. Doufám, že se to někdy na jaře v létě povede. No a budeme se snažit v pohádkách předvánočních pokračovat, takže příští rok předpokládám, že bude další. Přání příjemně prožitých vánočních svátků má pro vás připravené Rudolf Kopecký, klimkovický farář kostela svaté Kateřiny Alexandrijské. Vážení přátelé, milí spoluobčané, dovolte mi, abych vám popřál krásné a požehnané Vánoce. Vánoce jsou pro nás svátky, které v nás probouzejí to nejlepší, co v nás je. Oslavou narození Pana Ježíše Krista, našeho Pána, v nás znovu hoří plamen našeho nejlepšího lidství, naší lásky k druhým, naší lásky k dětem. Oživuje se naše přátelství s druhými lidmi a také se obnovují a očišťují naše rodinné vztahy. Přeji vám, aby se tak stalo, aby v nás plamen toho krásného znovu zahořel. A chtěl bych vás také pozvat na vánoční koncert, který bude v sobotu 27. zde v kostele. A do nového roku vám všem přeji to nejlepší, co si vždy přejeme. Mnoho radosti, mnoho štěstí, naděje, zdraví a úspěchu v osobním životě. Kéž celý rok v nás to nejlepší, co nám Vánoce dávají, hoří a plane, a kéž celý rok prožijeme v radosti a štěstí. Na závěr vám sváteční pohodu jistě zpříjemní několika milými slovy starosta Klimkovic Zdeněk Husťák. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vám v tento neopakovatelný čas popřál krásné a klidné Vánoce, plné lásky, domácí pohody a splněných přání. Právě doba mezi svátky je pak i dobou malého zastavení a hodnocení, zda uplynulý rok splnil beze zbytku to, co jsme od něj očekávali. Než jej však začneme hodnotit, je nezbytné položit si každý sám sobě otázku, zda jsme i my sami udělali vše, co jsme udělat měli a mohli, aby byl svět kolem nás lepší a přívětivější. Mnohdy totiž při tomto bilancování docela dobře víme, co měl či neměl udělat ten či onen, ale na to, co jsme měli udělat především my, zapomínáme. Nový rok se pro nás každoročně stává i naší novou nadějí, že bude daleko lepší než rok předešlý. Jménem vedení města a celého městského úřadu vám přeji, aby tyto vzácné chvíle vzájemného obdarování, respektu a odpuštění jste si prožili nejen v tomto svátečním období, ale aby vás provázeli celý příští rok. Vážení diváci, jsme rádi, že jste nám celý rok věnovali svoji přízeň při sledování regionální televize LTV+. Já vám přeji příjemné prožití vánočních svátků a s nimi spojený odpočinek a klid. Budu se na vás těšit opět v příštím roce. Na viděnou.